Teď vás pozvu na jednu, řekněme, hodně zajímavou pražskou výstavu, protože v Chodovské tvrzi je výstava 4 výtvarníků z kanadského Toronta, kteří v něm jsou i nejsou doma. Potomek původních indiánů, Turkyně a dva Češi hledají své kořeny, každý po svém. Jednoho z nich mám teď ve studiu výtvarník Standa Sedlak. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy žijete vlastně v Kanadě od roku 1999, už natrvalo? Už natrvalo. Už natrvalo. Proč jste vlastně odešel? Potkal jsem svou ženu. Potkal jsem svou ženu, to je prostý důvod, ano. Ta výstava má název Kořeny. Tak by mě zajímalo, jak vy už je máte silně v Kanadě zapuštěné. Takhle, já bych řekl, jsem doma tam, kde bydlím. A kořeny ale zůstávají prakticky, to se člověk nezbaví, odkud pochází. Takže vlastně, jelikož pocházím z Prahy, tak navazuju vždycky na vlastně na pražskou kulturní tradici. Hmm. Co vůbec bylo smyslem téhleté výstavy? Téhleté výstavy, vlastně to parta lidí kolem galerie v Torontu, kterou vlastní jedna z vystavujících, což je Sara Caglar. A bylo prostě, snaha byla ukázat, že vlastně lidi, i když pocházejí z různých končin, tak vždycky a žijou v jednom městě, tak mají vlastně různý přístup k malbě, různý přístup k vyjádření toho, co vidějí a potkávají. Je ten přístup vás čtyř hodně různý? Rozhodně. Absolutně. Představte své kolegy. Tak David Morisseau je syn náčelníka kmene Ojibway, jednoho z nejslavnějších kanadských výtvarníků. Sara Caglar je původem z Turecka a Jirka Tomiška je z Brna. Uh-huh. Co vy vlastně představujete i sám osobně na té výstavě? Já představuju takovou... Jenom vás teď lehce zarazím, protože teď se díváme vlastně na obrázky z Chodovské čtvrtě, tak co teď vlastně vidíme, která tu část? Poznáte to? Tohle to jsou moje obrazy, tahle ta část. Ano. A tadyhle v tomhletom koutě momentálně, konkrétně tohle je Toronto, což je toronský neighborhood, Chinatown. Hmm. Předtím tam byly věci, které jsou inspirované Gustavem Meyrinkem. Takže jako, to je právě to, z čeho vycházím já, z takový ty magický Prahy, ovlivněný tím začátkem 20. století. Co vás z těch prací kolegů nejvíc zaujalo? Každý má něco do sebe, tohle je Sara Caglar, ale tohle je Jirka Tomiška, ale nejvíc mě zaujal vlastně David Morisseau, který je, řekl bych, jeden z nejtalentovanějších lidí v současném Aboriginal. Na co se zaměřuje? Jsou to všechno mystické věci a všechno má svůj vlastní význam, jak barvy, tak vlastní postavy. Každý zvíře je určitá pohádka vlastně. Jak dalece máte pocit, že vlastně takové to kanadské výtvarné umění je tady známé a neznámé? Asi si myslím, že možná to bude hodně, hodně velká neznámá. Nevím jak moc, protože vím, že tady byla loni, tady byla výstava 5 kanadských výtvarníků. Za měsíc by měla být další výstava kanadské výtvarnice na Vyšehradě, takže jako začínají kanadské výtvarnice pomalinku přijíždět tady do Prahy. A... Nemůže se na tom setkání nějak nepříjemně odrazit ta neblahá situace, která teď nastala s vízy s Kanadou? Já bych řekl, že naopak, teď aspoň se lidi můžou podívat do Kanady, že jo, aniž by víza potřebovali. Já bych jenom ještě teď vlastně divákům měl říct jednu věc, protože v Chodovské tvrzi probíhá také festival Tóny Chodovské tvrze a jak mě organizátoři upozornili, tak vlastně během tohoto festivalu je otevřená právě zdarma a tahle ta výstava všem návštěvníkům festivalu.